Vichřice zničila tábor, takže letos žádný nebude, protože není kde. No tak se jsme věděli. Ten masakr, to je naprostá tragédie. Tak to ne, to nemůžeme dopustit. Není co řešit, tábor bude, ale jinde. Možná bych měla nápad. Jo? Ale nebude se ti to líbit, tati. Tam mě nikdo nedostane. Naposled po mně střílel Kuší. Chcete vidět tu jizvu? Ne! Pod mým hradem. Náš tábor smetla Vichřice, brácho. Nikdy. Prací Castellana je tuto kulturní památku zpřístupnit veřejnosti. Sem nemůžete a sem už vůbec ne. Pokud zvýšíte návštěvnost hradu za měsíc na 3000 lidí, no tak můžete zůstat Castellánem. Já vám tu louku pod hradem a ten tábor půjčím. Vy mi na oplátku seženete 3000 návštěvníků. Tímto považuji tábor za zahájený! Stát! Hladý ptáče, ráno skáče! Ale dřív zdechne. Co blbnete? Se o sebe třete jak dva pstruzy. Jsou výrony, otoky, zlomená žebra, stačí. Klid, Zizo. Děti, cítíte tu všude přítomnou smrt tady? Vedro, viď. Chceš vodu? Ani ne. Lenka. František. Bohumila. Cucáte se? Blbečku. Hrad Tramberg nebyl nikdy dobyt. Nedokázali to husiti. Nedokázali to Turci a nedokážete to ani vy! Schovej tu sprostěrnu. Holky, já jsem princezna. Hele, na konci školního roku si o něj řekneš, ano? Ale ten byl včera. Ty nebuď rzej a mazej.